Good morning. After this great start, let's begin. Po tom skvělém začátku se do toho hned pustíme a já bych sem rád pozval naše vzácné panelisty Aleše Bělackého z Běloruska. Aleš byl laureátem této ceny v roce 2014. Bylo zajímavé, že tehdy, když tu cenu vyhrál, tak byl ve vězení a teď je tedy zde mezi námi a často jezdí do Prahy. Dále zvu Anara Mamadliho, to je další vítěz ceny Václava Havla za lidská práva z roku 2015, když tu cenu vyhrál, zase byl ve vězení. Z vězení jej propustili v březnu letošního roku, takže i jej zde vítám. A máme zde i Gordanu Igrič. Ona zde již byla ráno. Doufám, že neodešla. Gordano, jste zde? Ona zde již byla představena. Je to výjimečná srbská novinářka. A v neposlední řadě Sašo Ordanovský, novinář z Makedonie. Pan Ordanovský říká, já jsem ve vězení zatím ještě nebyl, ale nikdy není pozdě. Okay, just to set the stage. Abychom si tady představili téma naší debaty, dovolte několik obecných poznámek a několik vzpomínek. Název tohoto panelu je Na východ od ráje. Neboli se budeme dívat na určitou perspektivu. Aktivisté za lidská práva se na problémy rádi dívají z obecného hlediska, takového, které sdílí každý. Ale jak řekl dobrý voják Švejk ústy Michala Žantovského, každý je odněkud a každý má nějaký názor. My máme názor vlastně na východ od západu. Co to znamená? Já si ku příkladu vzpomínám velmi dobře, když v roce 1989 naše sametová revoluce vznikla vlastně z naší aktivní účasti na procesu Helsinky, která ty Helsinky zblížily východ a západ a rozhodně úloha občanské společnosti, aktivistů, bojovníků za lidská práva, to bylo všechno velice důležité. A pak se objevila myšlenka, která se nazývala Helsinky zdola. Šlo o to doplnit ten proces, který se odehrával mezi vládou, diplomaty a politiky, také o myšlenky občanské společnosti. Posléze se to transformovalo v instituci občanské společnosti, shromáždění Helsinky, pak to zase zmizelo, co je zajímavé. Já a panelisté zde jsme občany tří států, které po roce 1989 zmizely, přestaly existovat. Já jsem byl tehdy občanem Československa, teď je to Česká republika. Máme tady dva občany bývalé Jugoslávie. A o tom je třeba hovořit. A máme zde občany ze dvou států, které vlastně se objevily na mapě po rozpuštění Sovětského svazu, Bělorusko a Azerbajdžán. Z našeho hlediska budování nové politické architektury po roce 1989 vlastně bylo charakterizováno naším návratem do Evropy, na západ, rychlou integrací do západních struktur, jako je NATO a Evropská unie. Myslím, že prezident Bush byl toho názoru, že všechny svobodné evropské země by měly být součástí tohoto systému sdílených hodnot a záruk. Vidíme nyní
že země se na tomto procesu podílejí, ale ze svého vlastního hlediska. Proto bude velice zajímavé se dozvědět, jak zástupci těchto zemí ten proces vnímají. Rozhodně, tyto země rozhodně nezůstaly pozadu, ale dostaly se do poněkud odlišné situace. Teď vlastně jsme v prostřed globalizace. Vyslechli jsme veškeré ty obavy týkající se terorismu, uprchlíků, to jsou témata zajímavá pro právníky mezinárodního práva. Ono je těžké se sjednotit na jednoduché definici terorismu či agrese a dalších. Máme koncept liberální demokracie. Někteří z našich dnešních účastníků mají jistě svou vlastní velmi osobní zkušenost s tím, co to vlastně znamená. Takže dámo a pánové, rád bych vám teď položil otázku, jak z vašeho hlediska vnímáte veškeré tyto debaty dneška, ty přílivy uprchlíků z jiných částí světa, s tím, že vy v jednom případě jste vlastně na hranici Ruské federace, v případě bývalé Jugoslávie, stále ještě se potýkáte s těmi těžkými prožitky z té doby z počátku 90. let. Teď píšeme rok 2016, proto bych vás rád poprosil, abyste se s námi podělili o váš názor. Začneme vlevo a půjdeme doprava. Aleši, máte slovo jako první. Budu mluvit rusky. Neumím anglicky a to je ještě jedno z dědictví těch dob, kdy jsme žili za železnou oponou a angličtina nám připadala stejně vzdálená jako japonština nebo podobně. A exotický jazyk. Samozřejmě migrační krize. A ta u nás vyvolává velké obavy, to, jak se vyvíjí tato krize v průběhu posledních dvou let v EU a jakým způsobem působí na vnitřní a zahraniční politiku východoevropských zemí. Když jsem četl, jak se bude jmenovat ten náš panel East of Eden, tak jsem si okamžitě vzpomněl, že v Bibli existuje jak ráj, tak i očistec, který je vnímán jako něco, nějaká mezistanice mezi rájem a peklem. A naše východoevropské země mě právě ten očistec připomínají. Máme jak hodně dobrých věcí, tak i hodně špatných věcí. Samozřejmě tato krize vyvolává v nás velké obavy. My vidíme, jak podstupuje zkoušku Evropská unie. Podstupují zkoušku ty evropské hodnoty, které byly vyhlášeny jako takové pojivo EU. A je jasné, že každá z členských zemí EU zvládá tuto krizi poněkud jinak. A ta celková nebo společná politika není dosti koordinována. Nečekaně se probudily a vyrostly fobie ve vztahu k těm cizím, jiným lidem, než jsme my. Narůstá místní nacionalismus, což vyvolalo Brexit. Autoritární režimy na východ od EU aktivně této situace využívá. Oni kritizují evropské hodnoty, lidská práva, neuznávají univerzalitu nebo univerzální
povahu lidských práv podkopávají EU zevnitř. Putinovský režim dosti aktivně působí na území EU, podporuje jak krajní pravici, extremální pravici, ku příkladu ve Francii, tak i extrémní levici, ku příkladu v Německu. Tyto síly neuznávají evropské hodnoty a vyslovují se pro kolaps EU. Pravice v Maďarsku rovněž kritizuje Brusel a překvapuje mě, že v Bruselu jsou zastoupeny všechny nebo všech 28 zemí členských EU, takže kritizují vlastně sami sebe. A kdo se směje? Kdo se raduje z této kritiky? No samozřejmě Putin a Lukašenko. Takže východoevropské režimy potřebují nezávislost k tomu, aby činili svoje neblahé činy. Oni prosazují takové nové věci jako Evropsko-azijský ekonomický spolek a jiné organizace nebo prostor a jiné organizace, které se vytváří jako taková protiváha EU. A samozřejmě v těchto nových spolcích se vůbec nemluví o lidských právech. Takže nová východoevropská politika je výrazně protievropská. Utrácí se velké peníze na propagandu zaměřenou proti lidských práv. A skutečně se vede propaganda v ruštině na obrovském prostoru. Je to něco jako ideologická zbraň. Takže ty konflikty, které pozorujeme mezi našimi zeměmi a které nám ještě nedávno nepřipadaly vůbec možné, ku příkladu mám na mysli válku s Ukrajinou vyprovokovanou Ruskem, 140 tisíc uprchlíků přijeli jenom do Běloruska a celkově uprchlíků je asi 2 miliony. Musíme myslet na Podněstří, na Abcházii, na Jižní Osety, tam už nikdo nemluví o lidských právech, tam lidi jen mají strach a chtějí přežít. V takzvané Luganské lidové republice obnovili trest smrti. Takže Bělorusko již není poslední evropskou zemí, kde se používá trest smrti. Rusko má vlastní platformu boje proti lidským právům a to je Čečensko. Tam jaksi otevřená horká válka neprobíhá, ale je tam diktátorský režim a existují velké množství uprchlíků z Čečenska, ale je nepouští do členských zemí EU. Příčina je jednoduchá, říkají, vy žádnou válku nemáte, tak pěkně zůstaňte tam, kde jste. Samozřejmě to vše podkopává hodnotovou politiku EU a to všechno poškozuje lidská práva a demokracii v našich zemích na východ od EU. Naši politici jsou připraveni zavřít oko kvůli stabilitě, nemyslet na práva, na lidská práva v Bělorusku nebo Azerbajdžánu. Václav Havel v 80. letech napsal, že dějiny Československa se zastavily. A podobný pocit máme my, že dějiny v našich zemích se zastavily. A nikdo lidi nevraždí, neprobíhají masové represálie, ale vedle toho i jakýkoliv život se zastavil. Tak toto se děje na východ od ráje. Без микрофона переводчик извиняется. Спасибо вам большое. А теперь...
A děkuji, je velkou ctí pro mě, že se mohu účastnit této konference. Já jsem bohužel jsem se nemohl účastnit konference v roce 2014, protože jsem byl tehdy ve vězení, ale mým jménem mé rodiny bych tady chtěl vyjádřit vděk organizátorům za to, že nám tehdy věnovali pozornost. Poté, co vystoupil Aleš Bjaljacky po tom, co se děje v jeho zemi, bych také chtěl potvrdit, jaká je současná obava z politiky EU v postsovětských republikách. Po pádu Sovětského svazu došlo k národním konfliktům v Abcházii, Osetii, v Azerbajdžánu, na Horní Karabach, mezi Arménií a Azerbajdžánem. A potom později se vytvořily nové postsovětské diktatorské režimy a došlo k represím na začátku 90. let. A mnoho lidí se tehdy domnívalo, že EU a západní země nebudou zasahovat. A když se potom stala ta situace, kdy spousta uprchlíků odešla ze svých zemí a procházeli transitními zeměmi jako Turecko, Řecko, dále do Evropy, tak zase odborníci se domnívali, že EU opět není připravena na řešení takového problému. Například víme, že byla snaha vypracovat kvóty na přijímání uprchlíků. A nyní, když se podíváme na migraci, tak s jakou migrací se dokáže Evropa vyrovnat? Jak tento problém migrace a přistěhovalců, kteří se rozhodli odejít, vlastně vypadá? V postsovětských zemích došlo k určitému politickému procesu a mohu říci, že bylo velmi málo lidí, kteří odešli z postsovětských republik v důsledku nějakého konfliktu, třeba etnického konfliktu, ale odcházejí spíše kvůli nedostatku zabezpečení, z nedostatku ochrany lidských práv. A rovněž chci říci, jaký je hlavní problém postsovětských republik a východu Evropy. Jsou to ty vládnoucí režimy a to, jak oni respektují lidská práva. Lidé v Azerbajdžánu, v Arménii, ve středoazijských zemích, v Bělorusku, v Rusku, trpí pod represivními režimy a trpí pronásledováním. Václav Havel to popsal ve svém projevu v Salzburgu, ta atmosféra strachu, která vládne v těch zemích. Proto lidé, členové z nevládních organizací, různé kategorie lidí se rozhodnou, že odejdou do toho ráje, že odejdou ze své země. Ale proč? Protože jsou interní problémy. Takže EU, reakce EU by měla být konkrétnější a měla by se snažit o podporu lidských práv v těchto zemích. Jak říkal Aleš, ty dobré vztahy s diktátory, které nadále pokračují v těch postsovětských republikách, to je něco, co by mělo být nahraženo restriktivnější politikou. Když lidé tady v Evropě
když politikové hovoří o svých obavách, proč lidé odcházejí ze svých zemích a přicházejí sem, tak ti by měli také vysvětlit, že jsou to lidé, kteří trpí kvůli režimům, které vládnou v jejich zemích a že tento proces je vlastně výsledek represe. Takže já se domnívám, nebo další problém s politikou EU, otázka azylu. My jsme viděli například v roce 2015, že došlo k zvýšení počtu a rovněž by mělo dojít k vypracování nějaké centrální azylové politiky v transitních zemích. Politika migrace by měla být založena a vytvořena tak, aby vyhovovala zdrojovým, transitním i přijímajícím zemím. Já nejsem odborníkem na politiku přistěhovalectví, ale mám určité obavy a když hovoříme o otázkách přistěhovalectví, tak mou hlavní obavou je vždycky svoboda pohybu a dodržování lidských práv v transitních zemích, v těch třetích zemích nebo také v zemích postsovětského prostoru. To je zatím všechno. Děkuji. Děkuji mnohokrát. A nyní zaměříme náš pohled trošku více na jih. Slyšeli jsme tady dva náhledy, dva příspěvky z území bývalého Sovětského svazu. Teď se podíváme na prostor bývalé Jugoslávie, což určitě je trošku jiný příběh. Já už jsem tady hovořila o tom, jak je složitá situace médií na Balkáně, ale možná, že teď bych se měla zaměřit více na politiku rozšiřování EU, ty země, které zatím byly ponechány venku a jak všechny země hovoří o připojení se k EU a jak vlastně to vnímají politikové a veřejnost. Možná, nebo všichni víme, že Slovinsko a Chorvatsko se připojili a zanechali v tom prostoru některé jiné země, které mají problémy jako nedostatek demokracie a mnoho dalších problémů. Třeba kolega bude hovořit také o situaci v Makedonii, bude hovořit o problémech třeba se jménem a proč vlastně to vůbec vzniklo. Ale v současné době, především poté, co se Spojené království rozhodlo odejít z EU, tak my na Balkáně si začínáme klást otázku, zda je to vůbec možné připojit se k EU. Máme pocit, že země EU jsou velmi zklamané, je tam velká deziluze, je tam hnutí proti rozšíření a obáváme se, že existuje také silný pocit, že EU by se teď mělo konsolidovat, že by se mělo trochu sklidnit po Brexitu a že teď se nepřemýšlí o tom, že by byli přijati noví hráči. A my na Balkáně toto vnímáme a vnímáme to s určitým zmatkem, protože vidíme, že na nás je uplatňovaná politika cukru a biče. Ten cukr byl, že teda ano, vstoupíme do EU a bič, že teda musíme něco splnit, ale teď už žádný cukr nám nikdo nenabízí, ani ten bič už vlastně není a spousta kapitol je otevřených, některé země chtějí pokračovat a v zásadě jde o to, že tento proces ničí tu snahu, kterou jsme měli. Například v Srbsku se hovoří o dodržování práva, o tom,
že tam dochází ke zneužívání, třeba zneužívání policie, že tam není úplně právní stát. A stát se ptá, proč vlastně bychom toto měli splnit, proč bychom se tím měli zabývat. Takže my jsme trošku se zastavili, jak říkali kolegové před chvíli. A nevíme, co bude dál. A ještě se chci zmínit o Rusku. Rusko má obrovský vliv především na média, takže my na mezinárodních fórech naši představitelé hovoří o tom, že chceme do EU, ale média neustále každý den zveřejňují příběhy, které jsou proruské, které kritizují EU, říkají, že EU chce podkopat srbskou demokracii. Takže jsou to zajímavé časy, ve kterých žijeme, a už je to vlastně podruhé ve svém životě, co zažívám stejné populistické drama se stejnými aktéry. A tady možná skončím, protože asi nemáme tolik času, ale chci jenom říci, že srbský parlament teď má 75% poslanců, kteří byli aktivní už v době války a kteří dělali propagandu, a teď jsou oficiálně všichni velmi proevropští. Takže tak vypadá obrázek ze Srbska. Nechci se teď už věnovat situaci v Bosně, protože na to bych potřebovala celé odpoledne. Děkuji. Děkujeme za takovéto rychlé přejetí horizontu. A teď pohled ze země. Už samo jméno ukazuje některé zvláštnosti té reality. Je tady ten boj jenom o název Makedonie. Takže prosím, prosím, Sašo, vaše, máte slovo. Děkuji. My jsme spíše na jih od ráje, ne na východ, ale velký rozdíl v tom není. Problémy máme stejné a máme jenom 5 minut. Víc času nemám, ale rád bych zdůraznil, že tato krize, která zuří na světě, je bezprecedentní. Ne kvůli tomu, že ta lidská tragédie je jiná než v 19. nebo 4. století. Ne kvůli tomu, že jde o války a migrační toky, které se zdají být nekonečné. Ale protože tentokrát dochází k čemusi naprosto specifickému, co je odlišné, něco, co tady nikdy předtím nebylo. Máme internet. Internet je klíčový nástroj, který zavraždí demokracie. Možná by to chtělo další sympozium, abych toto vysvětlil. A není mnoho lidí, kteří si uvědomují, že se blížíme ke konci demokracie tak, jak ji známe, ale internet je kontinuálně vlastně aktualizuje, seznamuje všechny na světě se všemi tragédiemi. To jsme tu ještě neměli. Proč je to důležité? V Indii je 300 milionů lidí bez toho, aby měli přístup k čisté vodě, ale všichni tito lidé mají v kapse 1 nebo 2 mobily. A když se jich zeptáte, jestli by dali přednost mobilu nebo čisté vodě, tak pravděpodobně většina z nich by hlasovala pro mobil. Takže tato personalizace tragédií, demokracii potřebujeme na abstraktní úrovni. Když vlastně se dostaneme na úroveň naprosto osobních příběhů, ten příběh, který jsme tady slyšeli o té jezídské dívky, to vlastně máme každodenně v Makedonii. Tato personalizovaná tragédie šíří mezi lidmi strach. Strach je zcela základní lidský pocit, který ve své podstatě je naprosto nedemokratický. Proč? Protože demokracie funguje na základě naděje. Antidemokracie využívá strachu. V důsledku toho lidé stále více dbají na bezpečnost své rodiny, svého národa, své náboženské skupiny a tak dále.
to ve spojení s ekonomickou krizí je obrovským podhoubím pro nedemokratická hnutí. Takže se objevují vůdci, pro které lidé hlasují, kteří zaručují bezpečnost. Lidé nejsou hloupí, žádají o odpovědnost a jsou potom ochotni dát plnou moc antidemokratickému lídrovi, protože věří, že jim pomůže z toho jejich strachu. Michael Ignatieff už tady není, ale je to tady, on vyslovil takovou známou teorii o internalizaci autokratických režimů. V Makedonii máme také nedemokratický režim, zločinný režim mafii. Podobně jako Erdogan a Orbán, i ti vlastně představují v myslích někoho takový idealistický, ideální režim, jak je třeba řídit zemi. Vychází to z toho, že vůdce vlastně dostává suverenitu od lidí, ne ze zákona. A protože dostává tu suverenitu od lidí, tak je nad zákon. A pak, když zákon není v souladu s tímto vůdcem, tak je potřeba změnit zákon, ne toho vůdce. A tento vůdce, který má suverenitu vlastně darovanou od lidí, tak rozhoduje, co se bude dít, protože tito lidé jsou vlastně obecně nad zákon. A pak samozřejmě je na to navázaná obrovská struktura moci, jakým způsobem tedy se provozuje, bují klientelismus. Ne mnoho lidí v Rusku nebo v Makedonii je schopno vlastně loupit miliony, ale je jich dost a trošinku se dostane i na další, na nějaký ten vliv, a proto vlastně mají velikou moc. A pak se objeví velká vnější hrozba, migranti. Už tady bylo na toto téma řečeno dost, takže já chci jen říci to, že v důsledku toho a dalšího zásadního jevu je demokracie v Evropě zvláště vlastně už není schopná nebo ochotná bojovat s antidemokratickými silami. Demokraté už nejsou ochotni vyjít do ulic a fyzicky bojovat za demokracii. Ono to není nic jednoduchého. Já tady nechci hájit občanskou válku, ale jde o to, že když si prostě tak zvyknete, že stačí, když napíšete něco do blogu na internetu a to, že stačí, nebo se připojíte do nějakého spolku, tak antidemokraté, ti jsou připraveni vyjít do ulic a jdou. Je jim úplně jedno, ničeho se nebojí a jsou ochotni bojovat za své myšlenky. Já se snažím se neuchýlit do radikální pozice, buď optimisty nebo pesimisty, abych radši zůstal realistou, ale obávám se, že vývoj se neubírá dobrým směrem. Myslím, že můžeme očekávat pouze to nejhorší a obávám se, že zřízení liberální demokracie se bude muset znovu nalézt, a to za velice obtížných podmínek. Řeknu vám ku příkladu, co se stalo včera. Včera nový soudce Evropského soudu pro lidská práva byl zvolen parlamentním shromážděním Rady Evropy, což je spoluorganizátor této konference. To je Makedonec a ten člověk je generálním prokurátorem v oblasti organizovaného zločinu v Makedonii. Ten člověk patří k mafii. Takže teď máme zvláštního prokurátora, který byl vlastně zvolen kvůli té zvláštní situaci, kterou máme, ale rada úplně klidně zvolila tohoto člověka,
který si vzal za ženu sestru šéfa tajných služeb. Takže toto jsme se dozvěděli včera ve zprávách. A rozhodně to nebyl nejlepší kandidát. My jsme za Makedonii měli mnohem lepší kandidátku, kterou jsme nabízeli. Takže co to znamená pro současnou situaci režimu ve východním Balkánu nebo v Evropě? Je mnohem důležitější být členem Evropské lidové strany, než poslouchat na to, co říká komise. Takže můžete být členem nějakého konzervativního uskupení v Evropě od leva doprava, než se zabývat vlastně lidskými právy, Helsinkami a tak dále. Tak vypadá realita. Děkuji. Máme ještě 18 minut, rád bych dal slovo i publiku, ale ještě předtím. Já jsem řekl ve svém úvodním projevu, že si vzpomínáme na to, jak začal proces z Helsinki ke konci 70. let, potom pokračoval v 80. letech minulého století. Také jsme slýchali argumenty suverenity států a vyvíjelo se mnoho úsilí oslabit tuto perspektivu evropského politického procesu zdola. Ale nakonec já zde mohu hovořit o chartě 77, která příští rok oslaví své 40. výročí. Přece jenom měla vliv a v důsledku toho vlastně se věřilo, že i politika zdola lecos dokáže. Když se podíváme teď vlastně na tu situaci z pohledu letošního roku, jako kdyby se vlastně někam ztratilo to nadšení, ten entuziasmus, jakýsi pocit Kassandry. Ale slýchám i, že přece jenom ještě někde něco zbylo z tohoto ducha, možná v nevládních organizacích nebo mezi námi, kdo zde sedíme. K určité interakci zdola ještě dochází. Myslíte, že by bylo možné teď v době, kdy je to třeba ještě zefektivnit? Slyšeli jsme o internetu, který hlavně využívají neliberální vlády, ale je možné jej využívat i odpovědně. Jak to vy vidíte ze svého hlediska? Prosím o stručnou odpověď, abychom mohli ještě také přijmout otázky od publika. A zase začneme zleva. Já si myslím, že ano. V naší zemi my velice aktivně využíváme internet pro prosazování liberálních demokratických idejí a pro prosazování lidských práv. To je jediná možná platforma v době, kdy stát o těchto věcech mlčí. My internet využíváme aktivně. V naší zemi je málo nezávislých médií, ale přece jen existují. A oni jsou určitou bariérou proti ruské propagandě, která přichází z východu a hovoří o ruském světě a považuje naše státy jakýmsi historickým paradoxem. Třeba to, co se odehrálo na Ukrajině nebo v Gruzii z roku 2008, Rusko vnímá jako takový alert, jako takový poplach pro ostatní postsovětské země. A to, že máme k dispozici internet, tak nám násobí možnost šíření demokratické informace. Takže internet aktivně používáme. Thank you. Yes. Ano, děkuji. Internet a sociální média, to jsou ty hlavní nástroje, kde se dá vyjadřovat alternativní hlasy v Azerbajdžánu. Od roku 1993, kdy Alijev se dostal k moci, tak jedna rodina
otec Alijev a syn vládli v Azerbajdžánu a za těch 23 let všechny nezávislé kanály, noviny, novináři byli pod kontrolou a pronásledováni. A mnoho známých novinářů bylo zavražděno za těch 23 let. A hodně blogerů, aktivistů na internetu bylo buď zatčeno, anebo opustili zemi, stali se přistěhovalci v Evropě. A v takové atmosféře strachu samozřejmě používáte nezávislé kanály. Například Twitter se stal naším nezávislým rozhlasem. Je to přinejmenším volný prostor pro sdílení názorů a komunikaci s lidmi. Takže přesto, že politické hnutí, politické strany a organizace jsou potlačovány za těch několik posledních let, tak přesto máme určité signály, máme naději, že jsou tady aspoň tendence, pokusy v mladé generaci modernizovat zemi. Takže lidé, kteří se stali součástí virtuálních nebo sociálních médií, tak oni se integrovali s celým světem, s Evropou a mohou snadno srovnávat, jak to vypadá u nás v Azerbajdžánu a čeho dosáhly jiné společnosti, které dosáhly demokracie. Takže ano, je tady takové malé okno, které se pootevírá a které nám dává určitou svobodu a my ji můžeme využít. Děkuji. Otázka zněla, zda můžeme něco jako lidskoprávní aktivisté udělat něco k tomu, abychom přispěli k mezinárodní spravedlnosti. Samozřejmě, že nemáme příliš příležitostí komunikovat naše představy. A zatím ještě nebyla vytvořena nějaká mezinárodní spravedlnost. Ale já jsem si taky někdy myslela, třeba k době války, že nastal konec světa, ale potom došlo k velkému nátlaku mezinárodního společenství a například došlo k procesům v Hágu a samozřejmě jsou tam určité slabiny, ale přesto vidíme, že tam došlo k odsouzení lidí, byly vytvořeny dokumenty do budoucna, které budoucí generace uvidí a je to tedy možné a když se mě Naďa nebo kolegové ptají, uspějeme, tak já vždycky říkám, že ano, pokud budeme mluvit, pracovat, lobovat, tak uspějeme, budeme schopni dosáhnout něčeho a přinejmenším trošku více zinstitucionalizovat a podaří se nám třeba vytvořit situaci, která bude jiná, takže nesmíme se vzdávat. Ano. Společnosti jsou stále více rozdělené, to je důležité si uvědomit, protože dochází k obrovskému rozdělení společnosti. Aby demokracie fungovala, potřebujeme sociální kontakt, potřebujeme, aby se lidé dohodli na tom, jak bude země fungovat. V rozdělené společnosti tím nejnižším společným jmenovatelem je bezpečnost. Proto říkám, že když začneme bezpečností, tak je jednoduché manipulovat antidemokratickými myšlenkami. A další věc, myšlenky humanity a demokracie jsou v kruhu. My jsme teď někde v dolní části toho kruhu a já také doufám, že někdy v budoucnu zase se to pohne směrem nahoru. Ale nesmíme zapomenout, že svět se obvykle mění po velkých katastrofách, po velkých nepříjemných událostech. Takže to je můj realistický příspěvek. Chci říct, že ještě jsme nedospěli do fáze té katastrofy. Příště možná, doufejme, Trump prohraje, ale příště tam nominují trochu chytřejšího kandidáta, který nahradí Trumpa a potom budeme mít my velký problém. Já vím, že už musíme končit, ale bude to velký problém také, když odejde paní Merkelová, protože podívejte se, kombinace ekonomické krize, více přistěhovalců v Německu bez Merkelové, jako metafory,
pak to znamená velký problém pro Evropu. Ano, děkuji. Máme 6-7 minut. Vidím Michaela Žantovského, jak se dívá na hodinky, takže prosím pro publikum, představte se vždycky, prosím, a potom nám řekněte případně, pro koho je vaše otázka určena. Kdo by chtěl začít? Minister Schwarzenberg. Já musím nesouhlasit s mým starým kamarádem Alešem, protože co jsem se naučil z hodin náboženství, z očistce je jenom jeden východ a ten je směrem do nebe, do ráje. Ten očistec, o němž si hovořil, ten má východ do pekla. Na to je potřeba pamatovat. A také je potřeba si uvědomit, že v nebi vám řeknou, zůstaňte v tom očistci, tady vás nepotřebujeme. Já si myslím, že tady je trošinku rozdíl a také chci nesouhlasit i s kolegou z Makedonie. A vy si uvědomujete, v čem spočívá ten skutečný problém. My nejsme ochotni bojovat. Když se podíváte na Evropskou unii, tak nejsme ochotni bojovat za lidská práva, nejsme ochotni bojovat za země, pokud se to netýká našich bezprostředních zájmů. A je velký rozdíl mezi 80. a 90. lety minulého století a dneškem. Já se obávám, že se pohybujeme po spirále, která nás povede do pekla. Tohle nebyla vlastně otázka, ale spíše velmi významný názor. Prosím, otázku teď. Ještě někdo další z obecenstva má otázku? Nikdo se nehlásí? Ano, tady máme ruku. Vážu na pana Schwarzenberga, to, co říkal, je jasný. Svět se řítí do ďáblovy řiti, promiňte mi ten výraz. Co dělat? Brzdit, brzdit, brzdit. Ale jak brzdit? Může na to někdo z panelistů odpovědět? Jak nejlépe brzdit? Děkuju. Okay. Let's take the last question and then I will give you the chance. Dobře, vezměme tuto poslední otázku a já vám tedy dám potom příležitost odpovědět na vaši poslední otázku. Ano, já mám otázku na Aleše Bělackého. Co si myslíte o zahraniční politice Polska vůči Bělorusku, ke které dochází právě v této době? Ze strany současné polské vlády a polského ministerstva zahraničních věcí. Dámy a pánové, poslední kolo, máte jednu minutu, abyste zareagovali na otázky z obecenstva. Víte, polsko-běloruské vztahy se v poslední době aktivizovaly a právě a teď vidíme, že téměř každý týden máme nějakou návštěvu z Polska v Bělorusku. A já bych chtěl zopakovat ještě jednou, že když síly mezistátní vztahy, tak okamžitě otázky lidských práv odchází někam až na třetí místo. My si toho všímáme a to vyvolává naše obavy. Je to pro nás tím méně
pochopitelné, protože dříve Polsko zaujímalo velice takovou konkrétně vyhraněnou pozici ohledně lidských práv. V současnosti to vypadá trošku jinak a to vyvolává naše obavy, ale doufejme, že ten biznis nezválcuje ty hodnotové otázky, které i nadále budou zaujímat důležité místo ve vztazích mezi Polskem a Běloruskem. Again, repeating my... The... Já chci říci, že Evropská unie a západní země by se měly zamyslet nad závažnými opatřeními vůči režimům mimo země, které nechrání lidská práva a demokratické instituce. Vnitřní problémy těchto zemí nelze vyřešit jenom silou těchto zemí. Postsovětské země nebo i další země patří i k univerzálním principům a měly by respektovat lidská práva. Dnes jde o Sýrii, zítra o Irán, pak může jít o země Střední Asie. Západní země by měly tyto problémy brát vážně a učinit významná opatření, co se týče této politiky. Děkuji. Já jsem vždy zastávala názor, že zvláště v oboru novinařiny je potřeba bojovat o to, o co nám opravdu jde. A to musí každý jednotlivec. Dnes jsme slyšeli o soucitu, ten je důležitý a nesmíme se vzdávat. Já myslím, že žádný stát, žádný politik, Evropská unie, Evropská komise... Nikdo nepomáhá, ale naše odhodlání, individuální odhodlání to může změnit. Možná to zní jako pohádka, ale já si myslím, že to jde a já rozhodně budu bojovat, co budu živa. Já jsem také novinář a na své osobní úrovni také bojuji. Problém spočívá v tom, že my v demokracii neučíme děti bojovat. My je učíme, že stát existuje, aby chránil jejich práva a tak dále a tak dále. I v zemích, odkud jsme my, to znamená ne úplně rozvinuté demokracie, je neučíme bojovat. Jde o to, že generace pana Schwarzenberga, ta už toho mnoho nezmůže. Ani moje generace. Není ochotná bojovat a naše děti neučíme bojovat. My je učíme, aby se posunuli někam dozadu, když nějaký boj vypukne. Proto demokracie prohrává a proto také, až k tomu dojde, tak bude trvat dlouho, než ti lidé v té třetí, páté nebo sté řadě pochopí, že budou moci muset skutečně bojovat za svá lidská práva a nejenom něco posílat na Twitteru. Děkuji za účast těmto panelistům, kteří jsou odborníky ve svém oboru. Děkuji vám společně.